Ten kreten mě v té díře nevidí. Ok, takže čus lidi, moje jméno je Šixik, já vás vítám u dnešního třetího dílu z našeho Wallhack Trollingu. A dneska jsem se tady pozval speciálního hosta a pozval jsem se tady Mike Pán, alias Michael Oganes Jan, jak už vy ho znáte, ale bohužel nemůže být teď se mnou na TSku nebo na Skypeu, jelikož je pryč někde, ale můžete si to ověřit, jo, není to prostě fake, je to prostě real Mike Pán, takže prostě pohoda, jo. Ok lidi, takže já si myslím, že můžeme jít na to. Pustíme si tady nějaký zase 1v1, to je nějaký paintball mapu, jsem tady stáhnul. Samozřejmě tady kikneme rychle boty, než se nám Mike napojí, protože oni ho určitě cestou ještě chytli měšťáci, jo, takže to je pohoda. Ale rychle se očíc 1, draw other model, si když tak ten příkaz. Rychle si ho dáme, dobrý, Mike nic neviděl. Tak už jenom čekáme, než se nám Mike napojí, takže Mikeu, co máš? A už ho makalová pustila. Už ho nechala bejt. Takže já mu napíšu ready. Napsal k. Což znamená, že Mike je ready, tak já to startnu. Nebudem tady čekat nějak dlouho, takže já si napíšu freeze time na třeba na dvě sekundy, aby jsem tady nečekal každý kolo. A no lidi, jdeme na to. Jinak budu moc rád, když dáte like či odběr a mám nějakou masnou. OK, pěkně Majku, u nás takhle krásně vyndal. Mám nějakou masnou myš, ty vole, musím si to utřít, já jsem se tady, ty vole, před lidma vymlouvat, ale fakt jako ta myš je docela zaprasená. Tady musíme našeho Majka trošku potrolit. Ten Mike není zase tak špatný, jak jsem si myslel, ty vole. Jak neví, ty vole. Oh, Majku, copak. Jak lidi, nemířil jsem tak dlouho, jo? Počkal jsem si tady, než nám Mike tady něco předvede, jak je dobrý. Takže, nemusí tady psát, že jsem tady nějak Mike'a jako poškodil. Teď určitě musel dostat hit, minimálně. Teď nevím, jestli dostal hita, jo, ale... Oh, bráško, no scope, Majku, vole. Lololol, schovám se mu takhle na pána, neuvidí mi nic. Já jsem totiž rákosník. A tady dávám přesně krásný kill. Jo, jinak lidi, ty co mi píšou, že jako neumím střílet, nemám aim nebo tak, hele, mám tyhle komentáře v prdeli, jo, prostě každý nějak, vole, hraje CSko a já to tady s trollingem, to nějak prostě netryhardím, jenom si z toho dělám prostě prdel. A nějaký střely, i vystřeluju jenom random, abych jako toho týpka nalákal, kde právě můžu bejt. A pak ho takhle, co jednoduše. Pak ho takhle nějak jednoduše potrolím. Jako přesně takhle, že ho vezmu přes ty dveře a chudák Mike si tady musí jakože brečet. Ti věří, že když si prostě vezmeš, že jsem prostě měšťák nějaký, tak mě třeba i trefíš. Dobře, tak ne, tak tady teď jsem tě zabil já, ok, hele, pohoda, chápu, že Mike Pán to trochu nedává. A jako škoda, že nemluví. Bylo by to určitě lepší, tak určitě mu třeba napište pod video, proč nemluvil. Tak chytila zřejmě městská policie. Jinak Majku, ty vole, jinak jsi mi nasadil, tak dobře, tak za to ti nesundám botičku, brácho.
Majku, tady nějak dostáváš v tom smoku, nemyslíš, brácho? Nemyslíš? Nemyslíš, že jsi dostal nějak trošku v tom smoku? Ne? A nepříjemný, promiň. Ten Mike má nějaký vysoký ping, měl bys si Majku koupit lepší internet, to je 100 ping, ty vole. Majku, ty vole. Kámo, Lucky. Typ mě stapo. Oh, damn. Ryb města po, ty vole, ryb města po. Tak, co si tady koupíme? Koupíme si tady dýmovnici Molotovy, pojď. Idem na to lidi, jdeme na to. Majku. Uklidni to. Lidi, WTF, Majku? Ne, ty vole, ale málem jsem ho sundal. Oh damn, spray for deagle. A víte co, vy říkáte, že jsem prostě noob, tak víte co? Já na chvíli ten airdraft vypnu. Na dvě kola, jo, a uvidíme. Uvidíme, jo, jestli ho dám nebo ne. OK, dobře, první kolo se mi až tak nepovedlo, ale rozhodl jsem se, že když mi tam někdo píše do komentářů, že to nedám i bez toho, prej pohoda. Ty vole, Majku, neser mi. Beru si tady VIP AKčko. A dal jsem ho teďkon krásně. Takže mi nemusí, teď jsem jako nečitoval nějak, neměl jsem žádný prostě to, jo? Takže teďkon znám ještě jedno kolo bez toho a pak už to zase zapnu, ať je nějaká ta sranda. Jo, jak tam spadnu, Mike, ty vole, Majku, kámo. To není dobrý. GG. Jak, a ne, neprovozujeme ještě týmy, neprovozujeme týmy, brácho. Ještě dáme jednou, GG. Good health, brácho. Tak, koupíme Kevlar a vestu a jdeme na Majka. Ten kretén mě v té díře nevidí. No to si děláš, prdel. No tak to ne. Lol, tak jo, no. Tak... Jdeme na to. Stay frosty. A 1v1. Juj, nech mě, Majku. Majku! Ty vole, vysprejoval jsem Majka, takže si můžu jako zatleskat, takže si zatleskám. Protože jsem moc dobrý. Tak pojď, jdem na to, Majku. Tyhle, poslední pár kol, 3 kola a jsem vítěz. To dám jak nic. Dobrý, 52v2 jenom. Nebo ti dám do pití Viagru. Hohoho! Pohoda. OK. Lol, prej, OK, pohoda. No. Krása lidi, poslední kolo a uvidíme, jako vyhrál jsem, jako Mike tady dal nějakých pár lucky hlaviček a tak jo, ale... Já mu teď chci ujebat s Diglem. Ty kokot. Díky Majku, ať to jezdí. OK lidi, takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když dáte like, když video sdílíte, pošlete ho kamarádu, pošlete ho všem. A pro další, co takhle, zkusíme dát pro další díl z Wallhack Trollingu, co takhle, zkusíme dát nějakých těch 300 lajků. Minule tam byla hranice 150,
dali jste nějakých 400, tak co, dáme 300 lajků pro další díl, ok, a další díl už bude zase s Lasem, takže se máte na co těšit a mějte se fajn, čau čau. Můj zvyk je být na majku lepší než ty buzeranti, kudy jdu tam to pampí a vypínaj se lampy, a to co děláme my pizdo, to se těžko samplí, známe cestu kam dít, do rána budem zaplý a každej z vás to dám.